Tak zdravím všechny muškaře. Dneska bych vám tady rád ukázal naši tloušťovou kolekci mušek, kterou nabízíme v našem e-shopu a řekni pár komentářů. Jedná se vlastně o kolekci 30 vzorů po dvou kusech, to znamená celkem 46 mušek, a vlastně tady ty mušky jsou určeny speciálně pro lov jelce tloušti, když na ně určitě chytíte i další ryby. A měly by vlastně pokrývat lov jelce v celém jeho širokém spektru. Takže když se tady podíváte na přihled mušek, tu máme tady streamerové mušky, woolly buggery, appetizery, zonkrový mušky. Pak je tady sekce nymph, tady vidíte od ocásek nymfy se zlatou hlavičkou. Jsou tu mokré mušky, třeba pavoučci, zulu a pak je to vlastně i sada, sada suchých mužek. Já jsem si myslím, že ta kolekce je samozřejmě skvělá pro začátečníky, protože to dá nějaký základní výběr mušek, který máme osvědčený, že na jelce tlouště fungují. Ale myslím si, že je to i zajímavá kolekce pro pokročilý muškaře. Pokud třeba máte zkušenosti jako já s tlouště, ale možná taky stejně jako já lovíte na pár mušek. A já, když se podívám třeba tady na tu kolekci, tak se přiznám, že jsem v životě nechytal tlouště třeba na uh, pěnový broučkový mušky nebo na uh, Seja God Godarda. To znamená i pro mě tuhle ta uh, kolekce by znamenala, že pokud vyzkouším každou mušku, že si značně rozšířím nějaký své dovednost, dovednosti uh, při lovu jelce tlouště. Uh, Tady vlastně ta kolekce byla vybrána naším specialistou, který ho znáte pod přezdívkou Ala Ričí. A, a pokud vlastně se chcete dozvědět o lovu tloušťů ještě o trošku víc, tak máme na webu spoustu článků na tuhle z téma. Takže pokud ještě jelce a bílou rybu obecně nelovíte, tak věřte, že v době globálního oteplování je to pouze otázka času, kdy na vás dojde. Takže pustě se do toho a myslím, že tady ta kolekce může být vaším nějakým prvním průvodcem pro úspěšný lov v Jelce tlouště. Mějte se, čau.